Takže čus lidi, já vás znám našeho dalšího videa, či dalšího dílu ze hry Scary Teacher 3D. Pokud jsi neviděl minulý díl, máš ho tady nahoře v kartě a my jsme v minulém díle, pokud si ho pamatuji, jsme dokončili 3 pranky v 6. kapitole. Dneska bychom ještě tu kapitolu dokončili. Takže lidičky, jdeme na to, nezapomeňte na like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my jdeme na to. Máme tu něco, zase ten prank se jmenoval nějak Vrep-trep. A lidičky, tohle je předposlední kapitola. Už se blížíme ke konci. Máme tu něco se skejtem. Skvělej to říček. To bych jako nedala nějak. Protože jsme takhle nakloněni. Attract. Oh shit, on jde sem. To je hodně. Jdeme nahoru. To je nějaká spunka. Jdeme to teď nahoře. Co? Lepidlo. Hej, my jsme něco na... Počkej, kde by mohli... Počkej...
to nepotřebujeme, asi toho nepotřebujeme, ale... Jestli si tohle už ani nevšimne, tak je úplně stupid. Počkej, ty nejsou žádný, což jsou napojené, prosím. Jdi k tomu. You know I can't resist you. Yes. Okay. Here we go. What? Oh, stupid brats. You'll all be jak mumie. Okay, prank se povedl. Jdeme na poslední prank téhle kapitoly. Týhle předposlední kapitoly a pak se vrhneme na poslední kapitolu, což je číslo 8. Nějaký vážný tanec. Ježišku. Jo, to bylo asi jenom představa. Je to na sebe šlápný. Ježišku, takový mini fail. Vlastně přikazit tanec. OK, lidičky, u nás to je zase nějaký problémový blbosti, ale my jdeme pokračovat dál. Takže... Co to tam vzadu vidím? Smoke. To je kouř, myslím, nebo něco takového. Počky. Co budu dělat se smoukem? S kouřem? Nebo kouřit? Ne, nekouřte. Ani nepijte alkohol, ani... nebo... Hlubosti. Je just... stupid bell again. Tvá učitelka miluje tuhle svou oblíbenou větu. Ne. Je tu něco. To je film. Ono to tady bude... Lidičky, nouzovka. OK, no to musí být dobrovolně. Začíná se nějak sekat. Možná se to vydařil. Možná se dneska dokonce vrchneme i na 8. kapitolu, aby se to zmišlo. Je, slyším. On teď zjistíme, že to bude copyright. Da. Mm-hmm.
Tak už tam je. To se ze mě dělá ty sendu. Oni si nevšimli toho, že tam je to. A nechtěl bych. Protože tam dvakrát. Ona tam byla dvakrát. U kýlíčky to ještě nekončí, protože my asi jdeme ještě na 8. kapitolu. Takže líčky, jdeme na to. 8. kapitola. Jo, by the way, tady tenhle prank je tady dvakrát, ale uvidíme, jestli bude úplně stejný nebo úplně jiný. Takže líčky, jdeme na první prank 8. kapitoly. Něco cleaning rutina, nebo nevím, co to je. Bird attack. No one can stay with these special shoes. Only those stupid birds would disappear. No, hush you. But the foot? What should I wear? Nevím, kamo. Of course, I can look good in everything. Okay. On kyčetý červenou. Tam už mi to navíc kyčetý červenou.
white candle. Do not fight. Je to špatný. Je to špatný. Kam ty půjde nahoru a je to hodně. A je to hodně. Jdeme kačem. Překáží. To se ještě to všimla. Hej. Bastit. No, to bym, byl jsem zabastěn s mou učitelkou. Jo, určitě. No one can stop me with these special shoes. Only those stupid birds would disappear. No, hush you. What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything. Ještě předtím, než to je stejně. Počkej, já si půjdu. Kamo, takže mi to asi musím udělat všechno zároveň. Tak. Víte, jak to uděláme? Půjdeme si nejprve pět tu svíču. No,
stupid bell again. Punish you, you little rascal! There's that stupid bell again. Dneska jsem dokončil 3 pranky. Nebo lidičky, dáme si ještě jeden. Až na příští díl máme další 3 pranky. A to máme poslední díl. Lidičky, tohle je předposlední díl týhle hry. Že bych to končil. What? Lidičky, jdeme na další prank. Něco s endingem, něco s koncem. Takže lidičky, jdeme na to. Okay. Yay.
musí vypadat jako monster film. Je ve sklepě. To si nevím, já to šenu už. Myslím, že teď jde na jdej do sklepa. Thank you.
Stay out of my house, you little brat! Lidi, nějak se mě to zabugovalo, ale už bychom to měli mít, takže by to mělo být. Ten kód by měl být 476, nebo něco takového. Lidičky 4, 6, 7, 3. OK lidi, máme to. Poslední prank pomocí YouTube měl zvládnout. OK. Tak. OK, zlá učitelka už je nějaká ready. Tam popísujeme. Takže on tam nakonec nepojede. Lidičky. Tohle by bylo všechno od tohoto celkem dlouhého dílu. Všechno. A my v příštím díle ukážeme poslední díl z téhle celé hry.
Lidičky, nechat to říkal, ale už poslední tři prinky. Fly Club, Stupid Stupid a Groom or Bust. Lidičky, tuhle sérii budeme mít dokonce, pokud nebudou vycházet nějaký nový kapitoly. A pokud nebude nějaká prostě nová kapitola. Lidičky, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na like odběr se zvonečkem. Přidejte svůj koment a my se uvidíme u příštího videa či příštího dílu ze hry Scary Teacher 3D. Takže čus.